Dobrý den, naši další online hodiny fyziky, tentokrát opět na téma mechanická práce a výkon a dneska se budeme věnovat jednomu z jednoduchých strojů, který pomáhá právě na tady té stavbě, kterou vidíte za námi a tím jednoduchým strojem je kladka. A jestli se chcete podívat, co se staví, tak vydržte do konce. Tak, začneme takovým jednoduchým motivačním animačním příběhem. Tak, tady ten pracovník potřebuje dostat to kolečko plné cihel nahoru, na prvního patra. A vidíte, jak jednoduše si poradil, že použil jakýsi jednoduchý stroj, který je složený ve skutečnosti jenom z jakéhosi kolečka a provazu hákem a to je vše. Tak, tady právě tomuto jednoduchému stroji se říká kladka. Tak pojďme si něco říct o tom, co to je kladka a jaké kladky máme. Takže pevná kladka je jedna z kladek, nebo jedna ze dvou kladek, které máme. A je to jednoduchý stroj, který nám usnadňuje práci tím, že můžeme působit silou v jiném směru, než působí nějaká třeba to závaží. Takže tady si můžete všimnout, závaží působí směrem dolů, ale já nemusím působit dolů, když ho budu chtít vytáhnout nahoru, ale můžu působit nějakým úplně jiným směrem, šikmo, úplně vodorovně, nebo na druhou stranu a tak dále. Takže jednoduchá kladka je složena vlastně z takového kotouče, přes který je protažený provaz a to pevná znamená, že je pevně ukotvená do nějaké traverzy nebo do nějakého bodu závěsného. Tak, pojďme si ukázat, jak funguje taková pevná kladka. Takže já tady mám opravdu tu pevnou kladku. Vidíte, ta je tady upevněna nahoře. Pro vás je protažen přes tu kladku. A tady máme teď nějaký motor, který bude ten pro vás navíjet. A když ho bude navíjet, tak se mně to závaží. To znamená, ten pracovník s tím kolečkem vyjede směrem nahoru. A vidíte, že můžu působit jiným směrem. Vykonám stejně velkou práci, ale můžu působit pod jiným úhlem, než abych ho tahal přímo směrem do lano. Takže směr pohybu, jenom na vyjasnění, směr pohybu toho závaží nahoru, ale já můžu působit směr síly mé, kterou já působím, je nějakým trochu jiným směrem může být. Tak, pojďme se podívat na druhý typ kladky a tou kladkou je volná kladka. Proč volná? Všimněte si, že ta kladka svým způsobem leží na tom provaze, to znamená je volně uložena, mohl bych ji klidně teď z toho provazu sundat. A navíc má ještě jednu vlastnost, že nám umožňuje zmenšit sílu, kterou já budu působit na polovinu. Proč na polovinu? No polovinu nese tady ta traverza, tady přes toto lano a polovinu tahnu já. Teď zase se podívám, jak to bude vypadat teda v reále. Tak všimněte si, volná kladka musí být tažena směrem nahoru, v tomto případě, to znamená závaží je taženo směrem nahoru. Jeden konec je upevněn k nějaké traverze, no a za druhý se tahne. Já tady mám zase ten motor, tak si můžeme podívat. Tak, motor mě vytáhl tady to závaží nahoru, takže směr pohybu i směr působící síly v tomto případě jsou stejné. A co je rozdíl, teda oproti té pevné kladce? U pevné kladky bych tahal stejně velkou silou, kdežto u volné kladky budu tahat poloviční silou. Tak, no a pokud ji dáme dohromady pevnou a volnou kladku, tak dostaneme kladkostroj. Znamená, pokud budu mít alespoň jednu pevnou, pevně upevněnou a jednu volnou, volně na tom provaze a takhle je propojím tím provazem, tak dostáváme kladkostroj. Toto je velice jednoduchý kladkostroj, složený ze dvou kladek, samozřejmě můžou být 3, 4, 5, 6, vždy na střídačku přidávám, takže teď bych přidal třeba pevnou, pak za volnou, pevnou, volnou a tím získám složitější kladkostroj, který už vícenásobně snižuje potřebnou sílu. Kolik bude volných kladek, tak tím se projeví zmenšení té působící síly. Tak to by bylo tady k těm
dvěma, takže pevná kladka, volná kladka a kladkostroj. Tak, pojďme si podívat na pár nějakých příkladů užití. Takže já začnu, tady máme takové lano, znáte to z dětských hřišť a na něm vy můžete jet na takové nějaké jakoby sedačce nebo v nějakém popruhu. A všimněte si, to, co jede potom laně, to je volná kladka. Takže tady jsou dvě, jsme volná kladka. Tak, tady třeba ohradník na dobytek. Tady je tažený nějaký ten elektrický. Toto asi nebude na dobytek, protože je to tady všechno elektricky, takže to bude jenom nějaké ohrazení nějakého prostoru, ale tato kladka je pevná, umožňuje měnit směr. Si říct, můžu klidně to lano třeba stočit směrem dolů, když to půjde z kopce a tak dále. Takže tady bychom měli tu volnou a tady bychom měli pevnou. Pojďme se podívat dál, máme tady nějaké jeřáby. Takže můžeme začít, tady si dáte na ten jeřáb, tak tady určitě bude kladka volná, no a tady nahoře bude určitě kladka, nějaká kladka pevná, přes kterou ještě to lano potom půjde dál. Tady vidíte určitě, na tomto obrázku vidíte volnou kladku, je. A zase tady nahoře by někde mohlo jít ten mechanismus třeba na pevnou kladku a tím se nám vlastně sníží ta velikost působící síly. Tady krásně na tom poslední vidíte volnou kladku. Tak ještě pár, tak tady máme třeba výtah. Výtah, když jede směrem nahoru, tak nahoře je nějaká pevná kladka, velkou pravděpodobnost nějaký kladkostroj. Tak tady důlní věž třeba na tom dolním obrázku a tady už vidíte krásně to kolo. Vlastně přes něj ten výtah, šachtový výtah, je upevněn, takže tady je pevná kladka. Toto znáte určitě z lanovek, tak tady krásně vidíte, kolik je kladek umístěných a samozřejmě tím mění směr, to znamená, jsou to pevné kladky. Pokud si podíváme na tyto obrázky, tak tady byste mohli vidět, že je to kladka jakoby volná, sice je tady připevněná, teď je otázka, co budeme brát, že tím pevným, znamená, jestli ona přitahuje ten stěžeň a napíná ho, jo, každopádně tento tvar by odpovídal volné kladce. Drží mě, ta volná kladka mě drží právě ten bok té lodi s tím stěžněm. Tady, když se podíváte, když budete slaňovat někde, tak tito tři, co drží to lano, tak to je ve skutečnosti to upevnění a vy máte protažený to lano, znamená, tady bude určitě volná kladka. Tady, pokud spouštíme lano směrem dolů, záchranář je pevná, takže tady by byla ta pevná a tady je ta volná kladka. Tak ještě zkusíme dva složitější, tak tady už jsou kladkostroje, takže třeba na lodi, když se napínají plachty, tak tady už vidíte, že jsou dvě volné a dvě pevné, to znamená pevné jsou tady jedna, dvě, volné jsou taktéž dvě, takže dvě a dvě. Toto může být připevnit třeba horolezců, to znamená toto lano, které visí z hora ze skály, teď on je tady dole připevněn ten horolezec a takhle přes jednoduchý kladkostroj přes pevnou a volnou kladku. Volna je tam, že sníží velikost působící síly, když leze dolů na polovinu. A ta pevná, že může tou rukou tady tahat v různých směrech, že musí tahat nahoru. Kdyby měl jenom tu volnou kladku, tak musí tahat to leno proti svému pohybu, to bylo velice nepohodlné. Tak. Ještě dva příklady, tak tady vidíte krásný jeřáb obrovský, tak tady v té dolní části vidíte pěkně volné kladky a tady někde nahoře by byly pevné, tak ty my tam nevidíme, ty by byly někde nahoře. Tady jsou teda volné kladky, klasická stará studna a všimněte si, nad tou studnou máme krásnou pevnou kladku, přes kterou by takto šel pro vás směrem do té studny a já ho můžu tahat směrem ven. Tak, no a tady už máme poslední příklad, na veliký jeřáb. Tady krásně vidíte, že je těch volných kladek několik podle počtu lán a stejně tak tady jsou i ty pevné kladky, takže pevné a volné. Navíc tady ještě má nějaký jednoduchý, jenom přes pevnou kladku a je to tady vedeno, já to ještě vrátím, a je to tady vedeno až tady dozadu, kde se na nějaký kotouč, kam se to lano natáčí.
Tak, pokud byste se chtěli podívat na nějaké video k této tematice, můžete se podívat na cyklus Rande s fyzikou České televize. Zase máte zde adresu, můžete si ho klidně pustit. Tak, pojďme zhrnout. Takže rozeznáváme pevnou kladku, která mění směr působící síly. Rozeznáváme volnou kladku, která snižuje působící sílu na polovinu. A kladkostroj, který je kombinací pevných a volných kladek a snižuje taktéž působící sílu. Tak, zde mám ještě zdroje, ze kterých jsem čerpal, abychom naplnili jaksi vše, co je potřeba naplnit. No a my se vrátíme teď k té části s tím naším videem a podíváme se teda, jak to je s tou stavbou, co se za náma staví. Asi předpokládáte podle toho, že je to jakási díra do země, že tam bude nějaká loď. Tak si můžete chvilku počkat. Krásně tady vidíte ty jednotlivé jeřáby, které by bez těch kladkostrojů, které jsou na nich a zvedají opravdu objemné a těžké části té lodi, tak by vlastně to ani nebylo reálné postavit. Takže já se s vámi rozloučím. Společně se tady podíváme aspoň na kus té stavby, kam se nám to posune. Teď už vidíte, že už to dostává nějaký obrys a nějaký charakter lodi, že už se skládá ta dolní část trupu. Samozřejmě taková stavba trvá několik měsíců, možná i roky. A teď už je to evidentní, že se jedná o loď, ale všimněte si, neustále sledujeme ty jeřáby, kde opravdu je ta záležitost, o které jsme se dnes bavili. Takže vidíme, loď je téměř postavená, já se s vámi rozloučím, mějte se pěkně a u nějaké další hodiny fyziky online. Naschledanou.